Ahoj. Zdraví vás Krimi Robot Karel. Dnes to bude díl, ve kterém vám budu číst příběhy z Redditu, které se lidem staly. Většinou to budou duchařské příběhy, protože vím, že celkově lidi tohle téma zajímá a líbí se jim to a já zatím takový díl ještě neudělal, takže pokud tu mám nějaké fanoušky duchařiny, tak tohle bude váš šálek kávy. A ještě než začneme, poprosím vás o like, odběr mého kanálu a třeba nějaký pěkný komentář. Také nezapomeňte odebírat můj Instagram a jestli máte nějaký svůj vlastní příběh a chtěli byste se o něj podělit, můžete mi ho zaslat na můj e-mail, který najdete jako Instagram v popisku videa, stejně tak můžete posílat tipy na další případy, které byste chtěli zpracovat. No a také bych vám chtěl sdělit, že se celý prosinec můžete těšit na častější videa, Budu se snažit. Děkuji vám za pozornost a také bych nakonec chtěl poděkovat všem, co podporujete jakkoliv můj kanál. Dělá mi to moc velkou radost, takže vám moc moc děkuji. A teď už konečně jdeme na to. Takže tohle se mi stalo, když mi byly asi čtyři roky, takže jsem si nic z toho nepamatovala, dokud mi o tom neřekla babička a já se toho trochu lekl. Každopádně, když mi byly čtyři roky, tak jsem byla u prarodičů a s babičkou jsme si hráli v jejím domě ve volném pokoji, protože to byl můj oblíbený pokojík, byl růžový, a ona stála vedle mě, a prostě jsme si hráli a tak. Pak jsem z ničeho nic já čtyřletá ukázala do rohu pokoje a řekla, kdo je ta paní, a babička byla samozřejmě zmatená a zeptala se mě, co tím myslím. Odpověděla jsem, ta paní támhle, vypadá moc hezky, ale myslím, že je naštvaná. Babička teď byla trochu vyděšená a řekla mi, že tam nikdo není. Řekla jsem jí, že tam ta paní je a že mě děsí. Tak nás z toho pokoje dost rychle dostala. Babička nikdy předtím neviděla ve svém domě nic divného, takže ji to opravdu překvapilo. Teď se přestěhovala do jiného domu, protože ten dům byl pro ní a dědu moc velký, ale říkala mi, že když byli někteří moji bratranci ve stejném věku, vyprávěl jí o té samé rozlobené, hezké paní v tom pokoji. V létě roku 2009 jsem byl v posledním ročníku střední školy a navštěvoval jsem Governor School West ve Winston Salemu v Severní Karolíně. Koleji, na které jsem bydlel, se jmenovala Babcock, pojmenovaná po Mary Reynolds Babcockové, o které toho moc nevím, ale zemřela poměrně mladá. Během prvního týdne jsme začali slýchat historky o tom, že na koleji straší. Hned při vstupu do koleje je velký obraz paní Babkokové a vyprávělo se, že když ji při vstupu zdvořile pozdravíte, její duch vás nebude obtěžovat. Tak jsme to všichni dělali tak trochu jako vtip. V té době jsem byl k paranormálním záležitostem velmi skeptický. Podivné věci se však skutečně děli. V noci jste v různých nočních hodinách slyšeli kroky na patře nad vámi, ale to se dalo čekat, když jste bydleli ve druhém patře třípatrové koleje, nicméně studenti ve třetím patře slyšeli kroky také. Asi týden poté, co jsme tam přišli, se jeden ze studentů rozhodl křičet z prosté nadávky na obraz. O hodinu později při chůzi po schodech bez zjevné příčiny upadl a utrpěl jednu z nejhorších zlomenin nohy. Jakou jsem kdy osobně zažil. Můj vlastní zážitek přišel asi o týden později uprostřed noci. Vždycky jsme nechávali dveře do našich pokojů otevřené, protože na koleji nebyla klimatizace a s otevřenými dveřmi bylo chladněji. Uprostřed noci jsem se vzbudil, abych si odskočil, a když jsem se posadil na postel, všiml jsem si postavy, která se pohybovala kolem dveří. Uviděl jsem ji, když už byla skoro za dveřmi. A viděl jsem jen záda a ocas dlouhých šatů, které vypadaly velmi starodávně. Vyšel jsem na chodbu, abych to proskoumal, ale nic jsem neviděl. Cítil jsem však velmi chladný vánek, což bylo neobvyklé, protože obvykle bylo takové horko, že se špatně spalo. Berte si můj příběh, jak chcete, ale je pravdivý. Pokud budete někdy ve Winston Salemu, Určitě se zastavte ve Starém Salemu a na prohlídce duchů, nebudete zklamaní. Je to vlastně docela hezký, ale trochu smutný příběh. Několik let mě pronásledovala moje zesnulá kočka Bela. Bylo mi dvanáct, když zemřela, a během jejího života bylo jejím úkolem zajistit, abychom se já a moje starší sestra měli dobře. Ve škole mě tehdy často šikanovali. Protože jsem autista a mám ADHD. Takže když jsem přišla domů s pláčem nebo smutná, byla tu pro mě vždycky byla. Pak zemřela, pravděpodobně jedem, nikdy se nedozvíme, co přesně se stalo. Byli jí teprve tři roky. O pár měsíců později jsme si pořídili novou kočku, což je pro tento příběh vlastně dost důležité. Takže po smrti byli jsem občas měla takový pocit, když jsem večer ležela v posteli a snažila se usnout. Většinou se to objevovalo poté, co jsem měla velmi špatný den ve škole. Měla jsem pocit, že se mi mezi nohama choulí kočka, vrní, a prostě je tam, a já prostě věděla, že je to Bela, která nemůže najít klid. Nebylo to děsivé. Vlastně to bylo docela příjemné, a já se cítila zachráněná a klidná, a měla jsem prostě ten hřejivý pocit který mi byla dávala, když byla naživu a mohla jsem s nás usnout. Bylo to, jako by mě na chvíli zbavila smutku, starostí a strachu. Zpočátku jsem ten pocit měla poměrně často, ale s postupem času jsme si s novou rodinou kočkou, Majou byli stále bližší a bližší, a čím blíž jsme si s Majou byli, tím vzácněji jsem cítila, že se byla choulí v mé posteli vedle mě. Vypadalo to, jako by byla na cestě k nalezení svého klidu, protože Maja byla schopná se ujmout své práce, aby se o mě starala a utěšovala mě. Už několik let jsem Belu necítila, jen když jsem navštívila místo, kde je pohřbená. Ne od té doby, co jsme se s Majou zblížili, tak jako teď. Jsem rád, že byla konečně mohla najít klid a jít dál. Ale vždycky, když mě byla v noci navštívila, bylo to velmi uklidňující pořád se mi někdy stýská po mé malé vele, i když už je osm let mrtvá. Nikdy nezapomenu na to, co pro mě udělala, ani po své smrti, a nikdy na ní ni nezapomenu. O víkendu jsem byl na návštěvě u sestry, abychom se společně podívali na nějaké filmy. Bydlela na hlavní ulici našeho malého města vedle supermarketu s velkým parkovištěm, takže jsem vždycky parkoval tam když jsem o půlnoci odjížděl z jejího domu, moje auto tam stálo jako poslední. Nikdo nebyl vidět, kromě aut, která projížděla po hlavní ulici, možná jedno auto každých 15 vteřin. Pohrával jsem si z klíčky a chystal se otevřít dveře auta, když jsem najednou uslyšel rychlé kroky z pravé strany. Někdo běžel mým směrem. Když jsem spozornil a podíval se ve směru kroků, Spatřil jsem chlapíka v mikině s kapucí, který byl asi tak velký jako já, měl skoro 2 metry a běžel ke mně rychle. Ve skutečnosti už byl ode mě jen pár metrů a měl baseballovou pálku. Když jsem si uvědomil, co se děje, už mi mířil pálkou na hlavu. Nezbýval mi žádný čas, jediné, co jsem mohl udělat, bylo zvednout ruce a zavřít oči. Protože pálka už mířila na můj obličej, ale nic se nestalo. Otevřel jsem oči. Ten chlap tam nebyl. To nebylo možné, zavřel jsem je jen na dvě vteřiny. Rozhlédl jsem se. Podíval jsem se pod auto a obešel ho. Nic tam nebylo. Odjel jsem domů. Později jsem se snažil vybavit si obličej toho chlápka, ale byla příliš velká tma na to, abych viděl obličej pod kapucí. Navíc mi neseděly další věci. Slyšel jsem ho příliš pozdě, takže to znamenalo, že už byl docela blízko, než ke mně doběhl. Byly tam jeden nebo dva možné úkryty, ale to by se musel celou dobu schovávat, ale ten chlap by musel čekat několik hodin, než si třeba přijdu pro auto, a přitom vyležel za půl metru vysokým křovým v chladném nočním počasí. Navíc baseballové pálky jsou tady v Německu dost neobvyklé. Nenašli byste je ani ve většině obchodů zaměřených na sport. Také jsem po zavření očí neslyšel žádné kroky. Jako by ten chlap v tu chvíli přestal existovat. Nebo jsem možná umřel a dostal se do paralelního vesmíru, kde se nic nestalo. Pořád nevím, co to sakra bylo. Dům číslo 6 v mé divizi je prokletý. Jsem si tím jistý. Už v něm bydleli tři lidé. Kteří se buď zbláznili, nebo zemřeli. První byla stará paní, která tam žila docela dlouho, pak začala v domě růst plíseň a plevel zase zvenku, začal chátrat, pak to s tou paní začalo jít od desíti k pěti, zůstávala v domě pořád, v noci se ozývaly zvuky, hlavně bouchání, až si ji museli odvést příbuzní. Když jsme ji viděli naposledy, vypadala hrozně jako by v tom domě zestárla o 200 let víc. Druhý případ byl další, byl to muž, který se nastěhoval se svou rodinou. Dům se začal rozpadat jako předtím, jeho dcera byla první, koho to postihlo, vypadala pořád unaveně, velmi hubená jako kostra, vlasy měla suché a stuhlé, po několika týdnech začala chodit schrbená. Pak syn, vlasy mu padaly, také hubnul. Tak to šlo několik měsíců, pak se otec rozvedl s manželkou a odstěhovali se, děti vzala sebou, což jim velmi pomohlo, a odešla na dobro. Otec se pak stále zhoršoval, stejně jako předtím stařenka, stále se zdržoval v domě, postupně přestal chodit do práce, objednával si jen pizzu a pivo, pokaždé, když šel ven pro pizzu, vypadal hůř, až se zbarvil do zelenkava, schrbený, ruce měl pokřivené a přitisknuté k tělu jako křídla, chodil velmi pomalu, jako zombík. To bylo naposledy, co jsme ho viděli. Pak přestal vůbec chodit ven, pak jednou večer zavolal kamarádovi, že se necítí dobře. Druhý den ráno byl mrtvý. Přijeli všichni příbuzní a kamarád, viděli, že otec nereaguje, o pár hodin později vnikli do jeho domu a našli ho v posteli, studeného jako náhrobní kámen, stuhlého jako koště. Za pár hodin přijela sanitka, v poledne lékaři potvrdili jeho smrt, příbuzní poté dům vyrabovali, vzali nábytek, cenosti a vyplenili ho. Nějak se po několika dnech, které sousedé strávili odjezdem, dům vrátil do normálu, barva a všechno se zázračně obnovilo. To bylo před třemi lety, teď asi před rokem přišla jiná rodina, dům opět chátral, tak ho dal vymalovat, ale následky se k ním stejně dostaly. Dnes už se s rodinou nestýkáme, pravděpodobně taky odešla. V domě se nedávno začal šířit nepříjemný zápach, jako hnící maso, bojím se o jeho osud. Nejsem z těch, co se snadno vyděsí, ale ten dům mě děsí, nepouštím k němu svého psa ani sourozence, rodiče si myslí, že je to blbost, ale přísahám, že ten dům je prokletý a všichni kdo v něm žili příliš dlouho, už mají po záchraně. Možná to pro vás není tak zajímavé, ale vyslechněte mě. Stalo se to před osmi lety. Tehdy mi bylo jedenáct let. Předem říkám, že jsem poněkud roztržitý, ale ujišťuji vás, že to tak není. Byla sobota, takže žádná škola. Sedl jsem si k učení brzy ráno, asi v 8 hodin. Vytáhl jsem si učebnici angličtiny, jednou jsem si přečetl krátkou básničku, nemělo by to trvat ani pět minut. Podíval jsem se na nástěné hodiny, bylo skoro 12 hodin, něco kolem 11 hodin 50 minut, přesný čas si nepamatuji. Byl jsem pekelně zmatený. Okamžitě jsem usoudil, že s hodinami něco je. Šel jsem se hned z pokoje podívat na jiné hodiny, všechny ukazovaly stejný čas každý neuron v mém mozku měl teď tvar otazníku. Nemohl jsem se ani zeptat mámy, dostal bych na zadek, kdyby věděla, že jsem se celou dobu neučil, za předpokladu, že to proběhlo. Jen jsem se jí zeptal, jestli jsem se mezi tím zvedl, abych se napil vody, často jsem se chodil napít do obýváku, a ona řekla, že ne. Dodnes netuším, co se sakra stalo, říkám tomu moje, ztracené hodiny. Pořád mě to štve. Nikomu jsem to neřekl ani osobně, dělali by si ze mě legraci, protože jsem roztržitý typ. Nedávno jsem se skoro nechala posednout. Vrátila jsem se domů na týden, abych strávila čas se svou rodinou, a jednou v noci šli ven do motorkářského klubu, a já byla sama doma a uslyšela jsem, jak se něco děje, nějaké bouchání a řev. Předpokládám, že jsou doma a opilí nebo tak něco. Šla jsem to zkontrolovat. Jdu nahoru a nikdo tam není. Začala jsem cítit ten šílený těžký pocit za mnou. Rozběhla jsem se dolů ze schodů a psi běželi za mnou. Pak slyším, jak něco se stupuje po schodech a jedno po druhém vstupují do místnosti, vypadaly jako tepelné vlny a pořád a přibližovaly se něco hoňlo psa a já jsem byla na Discordu s kamarádkou na mobilu, jinak bych si myslela, že jsem se zbláznila. Abych tu divnou mentální hru zkrátila, skoro mě to přesvědčilo, že to jsou části mého podvědomí a měla jsem pocit, že to prosí, abych se něco jako poddala. Jsem viken a sama jsem velmi silná, ale chápu, že někteří to nedokáží přemoct. Vika je novopohanské náboženské hnutí, Forma moderního čarodějnictví, vzniklé v polovině 20. století. Takže slečna se považuje za čarodějku a proto ty síly přemohla, jen aby jsme si to ujasnili. Když mi byly asi tři roky, asi tři měsíce, jsem se každý den probouzela a viděla jsem ve svém pokoji figurínu v obleku s knírkem, jak se na mě dívá. Ráno jsem o tom řekla rodičům. Rodiče z toho byli velmi vyděšení protože jim to připomínalo mého pradědečka. O několik let později, když jsem vyrostla, začali o tom rodiče znovu mluvit se mnou a s mou sestrou. Moje sestra říkala, že také viděla podobnou postavu ve svém pokoji, když byla také velmi malá. Vím, že to bylo před několika lety, ale nepamatuji si přesně kdy. Chodila jsem na pětikilometrové běhy a vždycky jsem běžela stejnou trasou, ale tohle byl důvod, proč jsem úplně přestala běhat. Tak jsem běžela tou cestou, která mi z nějakého důvodu připadala trochu zlověstnější a temnější než obvykle. Asi ve čtvrtině cesty jsem začala cítit špatnou energii, nevěnovala jsem tomu žádnou pozornost vzhledem k tomu, že jsem měla pocit, že můžu předběhnout cokoliv nebo kohokoliv. V polovině cesty se špatná energie změnila v energii úplně na nic až se můj běh změnil ve sprint. Asi po čtvrt míli jsem spatřila světlo a na to se mi upírali oči, to světlo. Čím rychleji jsem běžela a čím blíž jsem byla, tím víc jsem tu energii cítila, cítila jsem, jak mě obklopuje, dostala jsem se do bodu, kdy jsem vlastně začala trochu brečet. Než jsem doběhla k pouličnímu osvětlení, byla jsem na dně a nedýchala, část mého já se chtěla ohlédnout a udělala jsem to, Cítila jsem, že to stojí tam, kam jsem se dívala, a cítila jsem, jak mě to pozoruje. Od té doby jsem už nikdy nešla běhat. Moje auto má na levém a pravém zrcátku senzory, které mě informují o tom, že se v mém mrtvém úhlu nachází auto. Funguje to perfektně a možná až příliš perfektně. Pokaždé, když jedu v noci po této silnici, Rozsvítí se mi na pravé straně světlo, ale nikdy tam není auto. Světlo jede s mým a zastaví se přede mnou poblíž místa, kde je na kraji silnice umístěn kříž. Hádám, že tam každou noc jezdí neviditelné auto nebo tak něco. Přespával jsem u své holky, která bydlela v podivném domě z 20. let minulého století, který byl asi třikrát přestavěn, takže má dlouhou historii ležím tam na posteli se svou holkou, která už usnula, a ruka mi vysí z postele. Už skoro spím a najednou cítím, že mi po horní části ruky přejíždí něco, co zřetelně připomíná tři konečky prstů. Vyděsilo mě to k smrti a vyskočím rovnou na nohy. V pokoji nic nevidím a říkám si, no, kašlu na to, asi se pokusím znovu usnout. Nechali jsme si zrekonstruovat horní patro našeho domu, my děti jsme se tam přestěhovali do ložnic. Já jsem se dělila s jedním sourozencem, druhý dostal menší pokoj. V našem pokoji jsem v noci často slyšel roky. Na naší podlaze jsou dlaždice a některé byly uvolněné, a když jste na ně šlápli, vydávali divný škýpavý zvuk. Takže zejména v zimě, protože dveře jsou otevřené, jsem slyšela kroky doprovázené občasným zvukem se šlápnutých dlaždic. Slyšela jsem, jak vycházejí z mého pokoje a chodí ven na chodbu. Moji sourozenci je zpočátku neslyšeli a já jim to neřekla, protože jsem je nechtěla vyděsit, jsou to snadno vyplašitelné typy. Stejně tak jsme slyšeli klepání a rány v našich pokojích. Některá klepání byla dost hlasitá slyšela jsem je ve svém pokoji a moje máma také, rodiče bydleli v pokoji přímo pod námi. Zatímco některé zvuky pocházely od sousedů, s nimiž sdílíme společnou zeď, jiné se ozývaly spoza Almary v našich pokojích. Almary jsou v obou ložnicích umístěny na úplně stejném místě. Naše Almara má na jednom ze zámků připevněnou klíčenku. Někdy jsem viděla, jak se houpe jako kivadlo. Myslela jsem si, že je to způsobeno ventilátorem nebo klimatizací, a úplně jsem to nevyloučila. Stalo se to před několika lety, ale pamatuji si to, jako by se to stalo včera, a asi na to nezapomenu. Byl to zvláštní den, byla jsem sama doma, a i když bylo kolem mě spousta podnětů, bylo hrozné ticho a deprese. Nikdy jsem se tak necítila, snažila jsem se odvést pozornost. A připomínám, že se obvykle paranormálních jevů nebojím, ale tenhle pocit mě donutil dvakrát prohledat celý dům, protože jsem měla pocit, že jsem v nebezpečí. Nic jsem nenašla, ale ten pocit nezmizel, tak jsem šla do televizního pokoje a zamkla se tam se zapnutou televizí na plnou hlasitost, abych přehlušila to podivné ticho. Ten pocit zůstal, ale dokázala jsem ho ignorovat. Za nedlouho nastala noc a tak jsem šla spát do svého pokoje, nechtěla jsem, aby se sourozenci vrátili a dělali si ze mě legraci, protože jsem se bála. Dveře jsem nechala mírně pootevřené, aby dovnitř pronikalo trochu světla z chodby. Po několika minutách na telefonu jsem konečně usnula. Nepamatuji si, že by se mi něco zdálo, ale probudila jsem se uprostřed noci, bohužel úplně ochromená. Mohla jsem jen pohnout očima, abych viděla svůj pokoj. Stávalo se mi to často, takže jsem z toho nedělala velkou vědu, dokud jsem se nepodívala doleva. Něco tam bylo téměř mimo můj zorný úhel, ale trochu jsem to viděla. Nemohla jsem otočit hlavu, abych se na to podívala, ale snažila jsem se ze všech sil zjistit, co to je. Z toho mála, co jsem viděla, to nestálo na podlaze, ale pozorovalo mě to z levého horního rohu mého pokoje. Zřejmě jsem si myslela, že by to mohlo být nějaké oblečení, díky němuž to vypadalo jako postava, dokud jsem to neuslyšela. Slyšel jsem, jak se to posmívá, měla jsem pocit, že se mi to posmívá do levého ucha, ale viděla jsem, že je to pořád nahoře v tom rohu. Zavřela jsem oči a stále věřila, že je to jen spánková paralýza. Asi se tomu nelíbilo, že jsem zavřela oči. Moje postel byla velká. A tak na ní bylo ještě hodně prázdného místa. Moje postel sahala skoro až k levé stěně mého pokoje. Když jsem zavřela oči, slyšela jsem, jak se posmívání zastavilo, ale teď jsem cítila, jak to chodí. Bylo to na mé posteli a chodilo to, bylo to těžké. Znáte to, jak cítíte, když někdo chodí po posteli? Slyšela jsem, jak to se skočilo na podlahu. Teď už vím jistě, že je to na konci mé postele. Zvědavost a strach mě přiměli trochu otevřít oči, bylo to pryč, ale pak jsem viděla, jak to malé světlo, které jsem pronikalo přes chodbu, najednou zhaslo jako svíčka, dveře byly před mou postelí. Viděla jsem, jak to má na dveřích drápy, jak to natahuje ruce ze tmy za dveřmi. Neviděl jsem jeho tělo, jen drápy. Zavřela jsem teď oči a snažila se co nejvíc pohnout, aby to přešlo. Slyšela jsem, jak se to ke mně blíží a posmívá se. Vidět mě, jak se snažím dostat z toho ochromení, pro něj bylo zábavné. Pořád jsem věřila, že je to jen spánková paralýza a nemůže se mě dotknout. Už jsem se skoro začal hýbat, dokud jsem neucítila, jak mi to na čele zatíná drápy. Jako nůž mi to pomalu posouvalo drápy po tváři. Bylo to mučivé, jako by mi to řezalo obličej. Sjíždělo mi to po krku a nakonec se to dostalo až na hruď. Rozevřelo to drápy a drželo je na mé hrudi, byly studené. Až jsem začal cítit tlak, došlo to tak daleko, že jsem lapala po dechu. Cítila jsem, jak se mi snaží otevřít ústa. Když byla máma mladší, bydlela ve strašidelném domě. Má spoustu historek, ale tahle je nejděsivější. Byla noc a ona ležela v posteli. Nemohla spát. Všimla si stínu muže na zdi. Má obrys muže v obleku a klobouku, který kouří cigaretu. Říká, že byla schopná vidět, jak ze stínu skutečně vychází kous. Říká, že stín skutečně k ní přišel ze zdi. Stín ji dokázal fyzicky zvednout. Začal ji odnášet pryč. Byla tak vyděšená, že se nemohla hýbat ani křičet, ale v poslední chvíli se jí konečně podařilo vykřiknout. Máma říkala, že se stín okamžitě rozplynul ve vzduchu a pustil ji na zem, odkud byla zavěšená ve vzduchu. Její křik probudil rodinu a ta jí samozřejmě nevěřila. Prohledali svůj dům, jestli tam není vetřelec, ale nenašli žádné známky vniknutí. Když byl dědeček mladší, měl spoustu neřestí. Vždycky pil a ponocoval. No a jednoho dne slyší hrát hudbu a usoudí, že někde musí být nějaká párty. Je to malé město, kde se všichni znají, takže by nebylo divné, kdyby se tam prostě objevil. Jde za hudbou, ale když dojde na místo, odkud si myslel, že hudba vychází, vidí, že hudba vychází ještě z větší dálky. Jde tedy dál k místu, Odkud musí hudba vycházet, ale vidí, že hudba stále vychází z větší dálky. Několikrát to zopakuje a nakonec ho chůze přestane bavit a rozhodne se jít domů. No otočí se a vidí, že mu cestu blokuje obrovský černý pes, který na něj vrčí. Vyděsí se a utíká domů, aniž by se ohlédl. Můj pradědeček byl ovčák jednoho dne odvedl svá stáda k řece, aby se napila. Když tam byl, všiml si, že se tam koupe mladá žena. Vidí ji jen ze zadu, ale pozná, že je velmi přitažlivá, a tak se k ní jako dvacetiletý mladík přiblíží, aby zjistil, jestli si s ním nechce užít. Jen co se k ní přiblíží, otočí se a místo lidské tváře má koňskou hlavu. Byla to Siguanaba. Byl tak vyděšený, že na místě omdlel a probral se až v noci. Siguanaba je nadpřirozená postava ze amerického folklóru. Jedná se o ducha měnícího tvar, který má obvykle podobu atraktivní ženy s dlouhými vlasy při pohledu ze zadu. No a to je pro dnešek už vše, snad se vám dnešní díl líbil, bavili jste se a užili jste si poslech. Pokud byste znova chtěli nějaké takové příběhy, dejte mi vědět do komentářů. Příběhy podle mě byly zajímavé, ale nemůžu vám zaručit jejich pravost. Každopádně každý z nás má svou pravdu a svoji hlavu, při nejmenším je to alespoň zajímavé. Tak dnes je to úplně vše. Mějte krásný zbytek dne a já se na vás budu těšit u dalších dílů a příběhů. Loučí se s vámi váš robot Karel.